Takže čau lidi, já vás vítám u dnešního let's play, bude to ze Skywatchu. Mám tady dva hosty premium, Dropec a Paša 123. A jinak hrám na MC Titánu, zahráme si dnes Skywatch. Jo, ten Dropec seš ty? Jo. No, Tak nečekaně. pojďte. Odstartuju to. 3, 2, 1, parkour. Pěkný parkour. Hraju s Dropexem a jo, hrám všichni 4. Jsem jak je uprostřed to Já jungle. vím, já vás všechny vidím. Já jsem taky na jungle. My hrajeme spolu. A řeknu vám jedno, já vás všechny Sakra, vidím. spadla dolů. Ne, omohu. Naším spadení dolů. Já to tady odbouchám, já mám ráda TNTčka. Ne, buď chytřejší. Podkopej si to hlínou. Jo, No, mám ale já to diahelmu. přešiju, když to rychle vylezu. Já mám diahelmu. Oh, jo. Ty máš diahelmu? Jo. Ty jsi to zabral, vole. Trulele. Jsi trapák. Zapaluju TNTčka a bouchne to zatím. Pyrotechnika není zločin. Sakra, já chytla. To nedomyslela. Neboj. Jak vypadá můj ostrůvek? Dost blbě. Ne, bude to vypadat nádherně. Ty vole, to je v prdeli. Pardon. Taky umřel? Ne, já jsem zapomněl, jak se kraftí krumpáč. Jo. Jo, mám nedostatek dřeva. Jaký buzana, pardon, tady dali jenom jeden strom. Čekám na vás u postávu, tak to moc nezdržujte. Ty, tady je nějaký pedofil, má luka šípy. Já mám 10 šípů, vykašlu ti hlavu. Ale pak natočím já zase. Tu je blbec. Pak natočím já video s váma. A vole, hrajeme jenom my dva. Vole. Tak se nějak zamordujte s sebou. Nebojím se, zmordujem. Jako, Lepší dostane TNTčka a ruditovou louč. V příštím kole. to můžu premium, vole. Ode mě. To teď právě. Jo, tak to beru. A pušinka by nebyla. To nevím, jak by se reagoval můj kluk. Ty vole, já se na pavučiny. Hej, Já ani Pavle, nevím. Pavle, ani to neskoušej, vole, na to nemáš. Ale ono, ne. To ty taky ne, hele. Nejsi z Čech? No, Ano. ona je zůstí Já nad jsem si hlavou. to nemyslel. Zůstí nad hlavou. Ne, budu Slovák, že jo. Ne, tak jsem si šel, hele. Ale koukej. Já Já mohla... nevím, jestli jsem Čech nebo Slovák. Tak jsi Čechoslovák. Jo, mám zlaté enchantovaný jablko. Tak ti letu si zařízení s sebou. Já už boj to vypadu, neboj. Ale já potřebuji chybrý hlavy. Trapný. Jo, mám Ironman. Koža jsem blízko tebe, víš to? Ty jsi pedofil. On ti mačká šip? Ne. On je trefil lukem. Pedofil. Jo, no. No, to taky jo. Mám tady ty vole 3 letvary. Jeden je na speed. Jeden je na sílu. Hej, ti vodu nechci mě na pokoji, sakra. Máte nějaký problém? To neříkám na vás, jo. To nějaký problém? Ej, hajzle, Já nic nedělal. hajzle. Tak to jsem zvědavá, kdo vyhraje. Vojto, já tu motorku slyším, ale to je motorka. Jo. Dneska tak uprv. To je to byla motorka. To je, viď? No však jasné. Tak to ti teď nemusela vážně. Vojto, kolik máš ještě šípů? Přiznej barvu. Šipu, kámo, nedopočítal by ses? Kolik? Nevím, jaký 20. 0. Jo, já mám 26. 9.
Mám bublinky okolo sebe. Okolo sebe. Hihi. Mám 2 zlaté enchantované jablka. Ty hado. Au pytle. Ty jsi neger. Ne! Ta srána pavučina. Ne, já jsem tu. Ne. Fuj, hnůj. Jo. Já jsem chytrý, kamarád. Čekejte chvilku. Já jsem pak v klidečku. Pohodička. Co to bylo? Další motorka, to mě posere. Tak neslyším. Já jsem zlaté enchantované jablko. Víte, co jsi všechno měl? Hodně věcí. Já jsem uprostřed. Tam je plno truhel. Jsem tu. Jsme rádi. Ty jo, já mám okolo sebe to, ty vole. Já mám plno enchantů na sobě. Pohněte s sebou už. Já už k němu jdu, jdeš tu. Pustil se stav, to je motorka. Jo. To je hajzl. To je, svatele na oběd. Já jsem obě neměl, tak jsem mal něco jíst. Já jsem měl, no, koprovku, ty vole. Vajíčku. Tvůj koprovka, ježiši. Já ji taky Ty nevím. zapadal. Já ji taky nevím, no ale. Ne, kurva, shit. Já se ještě asi vyrobím si tu, počkej. Než do sítí, kámo. Tak. Šup, tyčky. Chytej, Pavle. Musíš, tak jo, no, chytej sípy. Nažar se, au, chytla. Já jsem chytrý kamarád, jo. Hele, Jo, no, koukej. vidím. Počkej, já to, au, pytle. Já jsem ho zhodil prstem, ty vole. Ty zmrde. Já musím na tebe. Tak, já je úplně kousek. Ty jsi zaprcanej. Ještě žijem. Už dělejte. Jo, v klidu. Já to tady musím zabednit dole. Já ten prčák mě zase přijme. Dobrý. Jeden blok. Druhý blok. Hotovo. Jste někdy měli na sobě čínský pouta? Co to je? Čínský pouta. Co to je? To je nějaká erotická pomůcka? Tak to tak zní. Neříkám vibrátor, říkám pouta. No, to je taky ty vole. To je takový tamto, měl A připoutáš jak to, že víš tolik o vibrátorech? Jako? vibrátory. On s tím má bohaté zkušenosti. No, Co vole tak zase? si myslím. Ne, tak Kurva, vole. já jsem se puknul. Jo, výhoda pro mě. Nedělám si prdy, no. Jasně. I like the boogie boogie. Kro. Ty vole. To jsem vypočítal, kámo. Ale jo, vypočítal. Jsi vyhrál? Ještě ne. Smejde. Šup na tebe. Já jsem přežil. To je ten hajzl. Já vím, co na tebe vibrátor. Boj to? Vyhraju. Pápa. Co jsi dělal? Bum. Zastavil vodu. Jo. Uja, baby. Budu se dívat. Kdo chce udělat skin? Já se nudím. Já. Ty už máš. Ale na kile paju. Nejde to Ale to jsem. Jo. Jo. Jaj. Takže teď máte jetíčka, on tak 3, 2, 1, teď. Jsem tu. Tak mám si dát Ender Perly, anebo Premium. Je to playtuk, ale ne Já ten. si dám Ender Perly. Mně se mi říká, že nehraju ani žádný. Jo, hraju Spasa. Tada. Já mám blbý věci. Hej, já už jsem uprostřed, hej. Hej, kucí spray, kačky růžovej,